No tak protože tuhle show sleduju hrozně dlouho, přijde mi to dosti vtipné, tak jsem si řekl, proč nepřijít a nenaučit pana Krause beatboxu. A tak určitě na beatbox, to je myslím, že jasná věc, pak asi možná auta, pak asi škola herectví a uvidíme, pan Krause je nevyzpytatelný, takže uvidíme. Asi by to bylo, jestli ho tahle show pořád baví, jestli mu to pořád něco přináší a jestli je spokojený a jestli ho to baví. Já se moc těším, protože tuhle show mám moc rád, je to fajn, takže se moc těším a doufám, že to dopadne tak, jak má.